čertem vítám na vaši mikulášské nadílce. 10 let již trvá partnerství obce Lužice a francouzské obce IT. Tato spolupráce obou obcí je inspirovala k mnoha společným akcím, mezi které také patří projekt Kolo zbližuje. V červenci roku 2016 skupina cyklistů v čele se starostou Jaroslavem Kremlem a handicapovaným sportovcem Luďkem Benadou překonala vzdálenost z Lužic do IT. Právě na tento projekt odkazovala také tradiční oslava s názvem S Mikulášem do Francie a neb kolo zbližuje a šlape dál. Dnešní akci S Mikulášem do Francie pořádáme už několik let. Dříve jsme to měli koncipované trošku jinak. Dokázali jsme se spojit přes internet s našimi přáteli ve Francii, kteří v ten den pořádali taky charitativní akci Teleton. V obou zemích, v IT i u nás, jsme psali diktát. A my jsme to tady pojali tak, že jsme vždycky nějakým způsobem překonávali vzdálenost do IT. Šlapali jsme symbolicky na kole, motali jsme provázky a to proto to všechno doplňovali soutěže na stanovištích, které byly připraveny pro děti. A vždycky takovým vyvrcholením toho, protože to v období Mikuláše, byla přítomnost Mikuláše a čerta, případně andělů, a děti dostávali od nás balíček. Takže letos jsme udělali trošku změnu, pozvali jsme profesionální umělce, kteří připravili nebo mají zábavný program. Ve spolupráci s obcí tady tuto akci všechno pořádáme a vyvrcholením bude potom mikulášská nadílka pro každé dítě, které přišlo, tak každé dítě dostane balíček. Ačkoliv se mikulášská oslava nesla ve sportovním duchu, zejména těm nejmenším nejvíce učaroval podvečer s veselým Mikulášem a hodným čertem. Oba přijeli zdaleka, aby děti rozveselili zábavným programem plným soutěží, smíchu a čarování. Tak, kolego, nechytej se, co to je to, ano, se mi říká vytáhnout. Všichni se všichni, vytáhnout, že to tam úplně neodpovědovali lišti, co mi řekne ten jenom, no počujte se na to, že se takový krásný lišti, nechytej se porád. Protože ne, já jsem to udělal, jo. Součástí kouzelného podvečera byla také beseda s účastníky projektu Kolo zbližuje. Hlavní myšlenkou cesty byla propagace vzájemné pomoci, přátelství a tolerance. S účastníky besedy nás blíže seznámila Jana Líčiníková. Pan starosta, který byl takový hlavní organizátor toho týmu, který jel do Francie na kole, ale dalšími jsou významné osobnosti, jako je pan Josef Zimovčák, několikanásobný mistr světa na vysokém kole, který vlastně tady i prezentuje nadaci na kole dětem, čili podpora onkologicky nemocných dětí. Pak je tady handicapovaný Luděk Benada, který vlastně na ručním handbajku překonával tuto vzdálenost. Je to lužický občan, je člen vítězného týmu Desafio. No a mezi ně, ale ten tu dneska nebude, patří ještě onkologický nemocný pacient Josef Berger, ale protože pochází až někde od Krkonoš, tak se dnešní akce neúčastní. No a kromě toho jsou účastníky členové klubu Česko-francouzského partnerství a reprezentanti obce Lužice. Oba významní sportovci se mikulášského podvečera zúčastnili a my jsme tak měli možnost si s nimi povykládat. Do projektu jsem se zapojil díky panovi starostovi, který měl nápad, že bychom mohli na kole zvládnout cestu z Lužic do partnerské vesnice IT. No a já jsem se účastnil jako cyklista. Jak probíhala cesta? Já myslím, že cesta probíhala podle plánu. Měli jsme harmonogram, který se víceméně podařilo naplnit a cesta byla poklidná a tak, jak měla. Jednou z nejzábavnějších částí programu pro mnohé děti byla také příležitost vyzkoušet si jízdu na vysokém kole, při které jim asistoval Josef Zimovčák. Je to už několikátý ročník a je kouzelné, jak ty děti tady vlastně reagují na to, na čerte, na Mikuláše. Je to i o sportu, i o tom kvízu, který je směřuje k tomu něco se dozvědět. A vysoké kolo tady, aby ty děti viděly, jaká byla historie, a samozřejmě je tady čert, na tom kole pojede, na to se všichni těší. Možná posadíme i Mikuláše a hlavně ty děti se budou moct vyzkoušet, takže je to taková součást i vlastně to partnerství s městem Lužice. Spolupořadatelem akce
S Mikulášem do Francie už tradičně byla také obec Lužice. Jakým způsobem se obec zapojila do dnešní akce? Tak my jsme spoluorganizátoři a ten náš podíl spočíval jednak nejdříve v propagaci, dělali jsme plakáty a rozšiřovali jsme tady tu informaci o akci všemi těmi kanály, které obvykle používáme. No a další, teda vidíte za námi toho čerta Mikuláše, tak to zaplatila obec pro děti, aby zase byla taková změna. Přijeli nám umělci trošku víc zdaleka, než to bývá obvykle. To, že pro vás organizováme nádherné akci. Tak, chci vám popřát příjemné prožití.